Takže zdravíčko, spolek lidi, vítám vás u dalšího Let's Play na hru Tentocast Wolfenstein. Jsme na vlakovém nádraží, tuto misi nemám moc rád, protože je opravdu, ale opravdu jedna z těch obtížnějších. Jo, Němci tady mají rozhodně početní převahu, lepší zbraně, hnedka z počátku po vás tvrdě jdou, takže fakt jako... Jo, jak vidíte, ten už je tady připravený skopčák, mi samozřejmě vyřadit z boje, ale... Já se naštěstí nedám. Tak jsem se tady právě dal, no. Ježiši. No. Úvod nebyl zrovna moc dobrý, já se opravdu omlouvám, ale tato část mise, prostě na tuto obtížnost je... pain in the ass, jak se říká lidově. Takže... Sprint to the finish. Tak, jeden skopčák down. Teďka tohoto... No, jak říkám, fakt, žádná legrace. Prostě je to kdo z koho. Ano, hudba potrhuje tento neskutečný zážitek, děkuji. Tak, tento fašovně mrtvý, ale samozřejmě, jak vidíte, už nabíhají další šílené. Opravdu tady tempo této mise je opravdu kritické. Věřte mi nebo ne, toto si uložím, protože tady to je fakt o hubu. Dole můžeme ještě dostřelovat, že abyste věděli, takže proto jsem tak opatrný. Jo, někde tady dole pobíhá a nechtěl bych se nechat hnedka ustřelit na začátku hry hlavu. Ano, viděli jste ho. Přesně jak jsem říkal. Tak přesně tenhle násek. Tak. Tady toto je úžasný trik, vylézt, zalézt, protože tady hnedka vyběhnou další náckové. Jo, toto je prostě vyloženo o trickshotech, fakt. Jo, rychle prostě quickscopy, jako je to prasárna na ty Němce, ale jako jinak se to nedá, jo, jak vidíte. No je prostě jinak fakt těžká nestíhačka. Já normálně jsem se snažil tuto misi hrát, jakože víte co, klasika 100-100, abych měl jeho zdraví a to. Ale prostě, jak si můžete všimnout, tak to bychom tady byli prostě 10 hodin. Já jsem tuto misi hrál, myslím, 40 minut. Jo, jako na tu ultra obtížnost a jako vysral bych se na to s prominutím. Tady do tohoto vagónu střelím Panzerfaust, protože tam budou 3 výsadkáři. Jo, jako... Je to vymrdávka na ně, že jo, my jsme to už čekali, ale... Sorry, jako, jak by řekl Babíš. Prostě ne. Když teďka vejdu sem, tak tady nalevo na nás vyběhne samozřejmě výsadkář, kterého prostě zabijeme, protože jsme o něm viděli, jinak je to prostě prasárna taky. Já jim používám teďka často slovo prasárna, jo, ale prostě tato mise je opravdu sama o sobě šílená, jo. Tady těch výsadkářů jsou prostě opravdu hordy. Vy máte sice výbavu, ale prostě... Vyloženě fakt elita z Německa, takže jako i to održku, jo, ne o hubu, ale održku, fakt tady tento level. Takže tak to, no a v této budově se skrývá asi tak, nepřeháním tak 50 výsadkářů, no dobře, přeháním tak 20, kolem 20, jo, 20 plus výsadkářů. My postupně samozřejmě chceme všechny zlikvidovat, takže... Tady teď máme samozřejmě, že jo, výhodu, protože víme, že sem naběhne nácek. Tady, že je zároveň skovaný další, to je taky velká výhoda pro nás. Teď mu lidově řečeno, ustřelíme čuňu. Samozřejmě pokud... Dřív neustřelí on nám. No, tady bych to viděl asi na brokovnici. Tak. A tady to bude, pánové, Panzerfaust akce. No, ještě jeden tam je. Tak, tady na tuto vzdálenost už je to prostě na Tommy Gun, takže... Budem tak. Marchante, děkuji. Vyloženě... Piči. Děkuji. No jako fakt, tato část prostě hry je šíleně obtížná, šíleně. Tady ho přidáme, jelikož víme, že tam prostě je.
Tak jedny druhé dveře jsme si právě otevřeli. Lagy, já se omlouvám, počítač toho má dneska už potom renderování a hraní dost. Tak, teďka vpravo by měl být násek. Teda jsme už předtím samozřejmě zastřelili. A by the way, tady vám ukážu, jak jsem se tady vždycky snažil dostat do Secret Roomu, jo. Já ukážem, jak se tam dá dostat mnohem snad. Tyhle věci jsem musel zastřelit, protože tyhle by se bránili. By the way, tohle je v předchozí mise ten Bachem BA-349 prototyp. Tady má tady funkční nákres. Tak, máme naštěstí teď brnění, což nám opravdu pomůže, bez srandy, jak myslím to vážně. A tady se vám jenom zapomněl ukázat, podívejte, koho tu máme. No, please don't shoot. Jo, nestřílej, dobře. Je to vědec. Jo, je to nácek, a ho nechám žít. Ale jako varování, mu rozstřelím poličky, kurva. Tak, to se mu to nandal. Aha, počkat. Tak. To se mu to nandal, co? Tak, my nedáme nun hery, vám ještě ukážu teda, jo. Jak jsem x roku, když jsem tuto misi hrával, teda, ač nerad. O, krásný znak. Tady to máme normálně. Jo, tajných projektů s S, samozřejmě 10. A abyste věděli, tak prý se sem dá dostat normálně odtud. By the way, tady to vždycky přeskakuju, nevím, proč mám takový zrozvyk, jo. Ale tady je vyloženě lékárnička, Panzerfaust, munice a tak. No ale co? Tady se dá takhle normálně dostat, jo. A já to vždycky obcházel jak idiot někama úplně jinama, jo. Takže paráda. To si radši uložíme už tu hru. Takže máme za sebou nějaké ty secrety, teda tento, no ještě jeden tady bude. Máme dost munice do brokovnice, což je velice fajn, se nám tu bude hodit hodně. Když myslím opravdu hodně, tak opravdu hodně. Teď pozor, já se obávám, že tady bude nějaký nácek, co nás bude chtít, Přesně tady ten, se nás bude snažit zabít. Tak. Jo. O, to je ten secret, přesně jak jsem si myslel. No, každopádně, nevím, proč jsou tady ty bedny cenzurované, jako kdo to vymýšlel, ten nebo nevím, jo, že půlku věcí dá korektně, půlku dá nekorektně, jako I don't really care. Tak, tady teďka vyběhne pár náců. To byl ten spawn, jak se tady, jak vidíte, to ještě jak bylo u těch starších PC, že když byl nějaký spawn nebo něco, jo, tady střelím kotníky, já se omlouvám, je to prasárna, ale že jo. Já jsem idiot, já jsem na to pánové zapomněl, já se omlouvám. Vlevo totiž, on je teda, jeden teda skopčák je nad náma a teď je průser, že jeden je, no. Ano, přesně tam je totiž, děkuju. Přesně tam je totiž jedenácek a tady nad náma. Pane bože, buď milosti v mojí duši. Och, děkuji. Tak, přesně nad náma je další nácek. Teď to vidím zase na Tommy Gun, pokud samozřejmě neumřeme, že už. Tady budou další falešní mikři, takže bacha na to. Tak. Vyhýju. Tak, vy zmetci. Jo, víte, tak je prý spravený, paráda. Mě tak napadá, jako máme 13 healthů, no tak tolik jsem ještě snad v této hře neměl, aniž bych si loadoval hru. Jo, bacha, tady by the way, rozstřelíme okno a dáme tam dáreček Skopčákovi, takže chytej ty parchante. No, pro jistotu. OK. Zlej fašista, kurva, jak to mohl... Já říkám fašoune, že kurva chcípneš, slyšíš mě? Furt ještě žije, ne? No, nevím, uvidíme. Každopádně. Teď musíme proběhnout tady má. Protože tady, dámy a pánové, je ten inteligentní secret room. Jo, tohle není ten secret room je o kousek dala, se omlouvám.
Ten je trošku tady dále. Tak, přesně tady. Tak, odemknu to. Tak. Trošku lagy, já jsem mluvil ten komputer. Oh, pardon, toho má už dneska trošku dost. No, ty nežhaví, že by se na tom dali opékat busty. Tak, pardon. Takže ještě raz. Tak. Držaj ti, komrec. Oh. Asi z toho skurva. Co dělá ten fašovn? Hele, fašovne, vylez. Nebuď sračka. No, a máš to, buzerante. Tak, 2% zdraví, takže teďka pokud to zprasím tady, tak lidově řečeno... Pane bože, toto bylo tak těsné. Tak lidově řečeno chcípnem. Takže, pánové, ují, rekt. Tak jsme zařvali. No jo. Tak, jak daleko to máme? Oh, cool. No, není to zas tak hrozné, jak jsem si myslel. Mohlo by to být zdaleka horší, že? Tak. Jenže teďka nejsou mrtví tady ti náckové, nebo ještě ne? Aha. Bože můj, ta přesnost. Tak, ty si v kterou natáhneme karabinu, tady běhnu 12, my ustřelíme krásně hlavu, protože jsme co? Protože jsme trpěliví, my se na ně počkáme, Wolf zazrašuje v piče, že přesně jak by řekl Strike, no tak pojďte už. Ale do prdele, kurva drát, víš co? Chcípně hajzle. No, já se s tebou prostě srát nebudu, ale vyřešené. Jak by řekl Strike, problém solved, tak... Fuck off. A jízdek cípni. Tak, a je to. Jako já se s tím srát nebudu, pánové. Jestli si někdo myslel, že jo, tak je na velkém omilu. Natvrdo, normálně, tady, dívejte se. Panzerfaust do okna. Jako vlastně nemám problém, vadí ti to, kámo, fašou musíte tady, ahoj. Wolf právě teďka ty vobuje v enrage modu, takže fuck this shit I'm out, pánové, fuck this shit I'm out. Tak jo, ještě někdo má problém, vidím, že tady má pán problém evidentně se mnou. Ne, už ne, dobře, v pořádku, ale pokud by byl problém, stačí říct, jako. Vás likviduju a in svaj, pánové, že. Nikdo, jo, už nikdo už nemá problém s Wolfem, tak to jsme rádi. Samozřejmě, kdyby ještě pořád někdo měl problém se mnou, tady Panzerfaustu máme furt dost. No, tak výborně, to jsme rádi, že to nikdo nemá tady za problém s náma. Tak, co tady máme teď? Jo, zkusíme to teda pro sprintu. Motherfucker. Let's try again, shall we? Tak, zkusíme znova. No. Si pamatuju dobře, tak tady by se mělo dát nějak proskočit, jakože tady právě do té místnostky. Myslím, že nějak tady to bylo právě, že maček se rozběhl a skočil tam, takže zkusíme. Jo, tady nás to vyblokuje, nevadí. Tak prostě jednoduše. Hop. No a je to, říkám, vidíte? Hop. Jo, násek je tuhej tady. Ano, Seeker Dera, děkuji. To se hodí medkit, granáty, flamethrower. No, úžasné, samé věci, které opravdu potřebujeme. Takže jo, super. Tady přepínat, hop, dolů, čup. Tada. No a tady bych se teda rozloučil.
bylo to trochu hektické tato mise, ale opravdu nesnáším, tak mě prosím vás omluvte a uvidíme se zase někdy příště, takže zatím se mějte všichni fanfárově a čau čau.